Ahoj, zdravím vás všechny. V dnešním videu bych vás ráda seznámila s tím, co to jsou úzkosti, panická porucha, panická ataka a agorafobie a jak jdou tyto potíže odstranit pomocí terapie metodou EFT. Já jsem nejen terapeut, ale jsem i zdravotník, působím v nemocnici, ale v dnešním videu bych vás s tím chtěla seznámit tak trošku laicky, aby jsme to všichni pochopili, tak doufám, že mi odborníci prominou. Co jsou to vlastně ty úzkosti? Úzkost je nepříjemný emoční stav s různou intenzitou, kdy obvykle není možné jasně definovat příčinu úzkosti, na rozdíl od strachu, tam víme, čeho se bojíme. Mnohdy se jedná o kombinaci emocí, jako je strach, stres, různé zlé předtuchy, obavy a podobně. Úzkosti jsou často doprovázeny i fyzickými příznaky. Mnohdy bývá bušení srdce, bolesti na hrudníku, stažený hrudník, stažené hrdlo, třes, napětí v končetinách anebo podrážděnost. Naproti tomu panická porucha, to je nepříjemný emoční stav, který se vyznačuje návalem úzkosti a často se objevují i opakované záchvaty těch úzkostí, intenzivního strachu a nějaké vnitřní nepohody. A těmto záchvatům úzkosti se říká panická ataka. U panické ataky nebývá zjevný nějaký konkrétní spouštěč, často se jedná o kumulaci dlouhodobého vnitřního stresu. Často jde ruku v ruce s tou panickou atakou i agorafobie, což je chorobný strach vycházet z domu, do otevřeného prostranství, odkud není možné se dostat bezpečně uniknout, anebo kdyby nám nebyla poskytnuta pomoc. A může to vyústit až ve strach vycházet z domu. Návaly panické ataky obvykle trvají několik minut nebo několik desítek minut a častěji postihují ženy. Teď vám řeknu něco o mytologii panické ataky nebo panické poruchy. Ten název panika, vzniklo od boha Pana, což byl řecký bůh stát, lesů, pastýřů, lovců a hor. Žil v horách, byl synem nymfy Dryopy a boha Dia. A Pan se zamiloval do sličné nymfy Syrinx. Ona však jeho lásku neopětoval, protože Pan zrovna neoplýval krásou a začala před ním prchat. Pan Syrinx pronásledoval a začal být postupně čím dál náruživější a Syrinx prchala a když už neměla kam uprchnout, dostala se k řece, tak poprosila boha Dia, aby ji proměnil v rákosí. Pan však Syrinx natolik miloval, že z toho rákosy udělal píšťalu a po nocích na ní hrával smutné písně. Lidé v okolí Panovou hudbu s rozkoší naslouchali, ale nikdo se ho však neodvážil vyrušit, protože Pan potom byl hrozně rozčilený, vydával strašlivý křik a řev a lidé se ho natolik báli, že to v nich vyvolávalo až panický strach. A odtud název panika. Při panické atace zažívá naše tělo obrovskou stresovou situaci. Vyplaví se nám hormony, aktivuje se sympatický nervový systém, vyplaví se adrenalin a ten nám zvýší srdeční akci a zrychlí tělesný tlak. Je to kvůli tomu, aby tělo bylo připravené na boj, útěk anebo odpor vůči nějakému ohrožení. Většina krve je přesměrována do svalů, aby byl zajištěn ten útěk. A na úkor toho jsou jiné části těla málo okysličené. Je tam malý příchod té krve. Proto můžeme pociťovat studené končetiny, ruce, nohy, můžeme tam mít třes, můžou se nám nohy podlamovat, můžou nám brnět prsty. Málo kyslíku se dostává i do mozku, takže potom můžeme pociťovat závratě, různé zvláštní stavy a zvláštní myšlenky. Málo krve se dostává i do zažívacího ústrojí, proto zase můžeme pociťovat sucho v ústech, stažení v krku, pocit nevolnosti až na zvracení, stažený žaludek. Naopak tělo se chce někdy něčeho zbavit za každou cenu, protože potřebuje být odlehčené a tak se opravdu ve výjimečných případech může objevit i průjem.
Tím, že se zvýší srdeční akce a zvýší se krevní tlak, tak se zrychlí i dechové tempo a zase tělo se připravuje na to, že bude muset udělat velkou námahu, proto máme často pocit, že se nemůžeme nadechnout nebo že nemůžeme dýchat. S tím souvisí i horkost a následné pocení. Tělo se snaží ochladit, aby mohlo být k dispozici a bojovat nebo utíkat. U panické ataky zde máme tu složku fyziologickou. Velice často se objevují pocity až infarktových stavů, to je takové hodně dominantní, ale je zde i složka myšlenková, emoční, kromě té fyziologické. Na kognitivní úrovni nám převládají myšlenky typu dusím se, nemůžu dýchat, mám infarkt, umřu, nikdo mi nepomůže. Opravdu tyto stavy vypadají velice drasticky a lidé si často volají záchranku. Ale opravdu tyto stavy odezní. A jak lze metodou EFT tyto potíže odstranit? Já vám to dnes uvedu na takovém příkladu, který jsem řešila s jednou mladou ženou. Byla to maminka, která po porodu měla poporodní depresi, pak se u ní postupně vyvinuly úzkosti a kdy zažila dokonce i stav panické ataky, když vedla dcerku do školky. Na základě toho se začala bát vycházet, protože si to zažila, měla pocit, že umře, teď se bála, co se stane s tou holčičkou, když ji odveze záchranka. A tak postupně, pomaloučku, přestala z toho domu vycházet úplně. Pouze když s ní byl třeba manžel nebo nějaká jiná dospělá osoba, tak se odhodlala vyjít, ale sama rozhodně by nikam ven nešla. Vyhledala mě a během 2 sezení jsme odstranili tady ty agorafobie i panické ataky a úzkosti. Tahle metoda je velice efektivní a je rychlá, proto si ji můžete sami doma vyzkoušet a fakt to stojí za to. Vždycky se zaměřte na to, jaké máte tělesné příznaky na tom těle. Kde se vám co svírá, co vás bolí, jestli můžete dýchat, nemůžete dýchat. Zaměřte se na ty fyzické projevy na tom těle a zamyslete se, proč tam jsou, z jakého důvodu. Například můžete mít sevření hrdla, že mám jít ven. A hned máte frázi. Máte tam, co se děje a kvůli čemu se to tam děje. Já vám to ukážu. Sevření hrdla, když mám jít ven. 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 Co tam máte dále? Bušení srdce? Proč? Kvůli čemu tam je? Bušení srdce, že se mi něco stane, že umřu. Brnění v rukách, že to nezvládnu. Najděte si všechny fyzické projevy na těle, někdy to může trvat půl hodiny, hodinu, opravdu trvá docela dlouho, ale vyplatí se to. Najděte si skutečně všechny ty příznaky fyzické na tom těle a potom hledejte v psychice. Je vám to líto, že máte úzkosti? Je vám líto, že máte úzkosti zrovna vy? Cítíte bezmoc, jak to bude dlouho trvat? Jestli se toho někdy zbavíte? Strach, co se vám stane? Strach, co se stane s dětmi, když je opustíte, budete v té sanitce, co tam ty děti budou dělat, aby nevběhly pod auto? Strach, že když se mně něco stane, tak malá vběhne pod auto. Oťukejte si to všechno, zase najděte si ty fráze tak, aby souvisely s vašimi pocity, s vašimi emocemi. Strach, lítost, bezmoc, pocit, jakýkoliv pocit si to nezvládnete třeba, vztek, že to mám já. Opět se platí emoce a kvůli čemu to tam je. Vztek, že mám úzkost zrovna já. Lítost, že to mám já. Bezmoc, že nevím, jak to bude dlouho trvat. A postupně poklepejte na všechny ty myriádové body. Já vám držím palce, snažte se opravdu zaměřit se na všechno, vytrvat, vydržet hodinu, 2 a těch úzkostí se zbavíte. Z praxe můžu říct, že opravdu stačí 2 sezení, někdy 3. Záleží samozřejmě na intenzitě a jak hluboce a dlouho jsou zakořeněné ty naše potíže. 1 až 3 sezení a vy se toho dokážete zbavit. Můžete si to udělat sami doma. Kdo z vás, kdo má zkušenost EFT, tak to jistě zvládne. A pokud byste s tím chtěli pomoci, tak mě můžete kontaktovat. Pokud se vám video líbilo, tak mi prosím dejte palec nahoru anebo mě podpořte odběrem. A já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký den. Naschledanou.